jižní Morava, na rozhraní Moravské vrchoviny a počátku Dýsko-Svrateckého úvalu. Pohraniční kraj, rovný a plochý jako stůl. I prozářený sluncem. Půda je tu obdělávána už nesmírně dlouho. Archeologické nálezy dokazují, že první zemědělci se tu usadili už v 5. tisíciletí před naším letopočtem a zemědělská tradice prochází celými dějinami této části Moravy. Příroda dávala lidem, kteří ji zušlechťovali, bohaté dary. Nikdy. Jindy zase věčný svár slunce a vody vyzněl v neprospěch člověka a země slunce se stala zemí sucha. Tvrdá, vysilující práce, tím se v tomto kraji platilo za sluneční svět. Krajině vévodí historické město Znojmo, odedávna důležitá křižovatka obchodních cest, odedávna hospodářské a politické centrum kraje. Dnes je Znojmo městem moderního průmyslu, obchodu, bohaté kulturní tradice i současnosti. Je také sídlem jednoho z představitelů moderního socialistického zemědělství, jednoho z největších státních statků v naší republice. Více než 26 000 hektarů zemědělské půdy. To je plocha, kterou nelze jen tak přehlédnout. Státní statek ve Znojmě, národní podnik, se do této velikosti rozrostl v roce 1978, kdy se s ním sloučily další dva statky. Hrušovany nad Jevišovkou a Miroslav. Důvod integrace tří zemědělských závodů byl jasný. Koncentrace a specializace je logickým předpokladem zemědělské velkovýroby. V této budově na Dukelské třídě ve Znojmě je organizována práce téměř 4000 lidí. Odtud je řízena práce 6 závodů rostlinné výroby, 5 závodů živočišné výroby, dále závod opravárenský, stavební, agrochemický, závod na výrobu vína. Tato čísla a fakta dávají první představu o ekonomické síle moderního zemědělského závodu. Potřebné množství moderní techniky, moderní organizace práce, investice, jasné a velkorysé cíle. To všechno umožňuje koncentrace sil a prostředků. Ekonomicky silný zemědělský závod dokáže však řešit i jiné problémy.
Například problém, který odjakživa sužoval tento kraj. Sucho. Dlouhodobý roční průměr srážek činí asi 460 mm. V některých letech i méně. Například v roce 1979 spadlo za vegetační období jen 341 mm srážek. Často prší velmi nepravidelně, nebo v době pro vegetaci nevhodné. Statek navíc hospodaří převážně na hlinito-písčitých až písčitých půdách, rychle propouštějících vodu. Dokladem jsou zdejší pískovny. Sucho tedy neustále hrozí a lze se mu postavit jen jedním způsobem – umělými závlahami. Systém umělých závlah na Znojemsku vychází z řeky Dyje. Celý systém se buduje už od 60. let a v současné době je pod závlahami více než 10 000 hektarů půdy. Do konce 80. let by měly přibýt další 2 000 hektarů a i potom se bude systém dále rozvíjet plošně i kvalitativně, protože dostatek vody je v tomto kraji tou prvořadou potřebou. Státní statek ve Znojimě používá umělé závlahy všude, na polích, v sadech i vinicích. Závlahy jsou naprosto nezbytné i pro pěstování zeleniny, zavlažují se plochy s krmnými plodinami, což má svůj vliv na živočišnou výrobu. Zkrátka, umělé závlahy, které rok co rok spotřebují tolik vody, že by se jí dala zaplnit třetina Vranovské přehrady, představují onen klíč, který definitivně otevírá cestu k bohatství úrodné půdy. Koncentrace prostředků, jak ji uskutečnil státní statek ve Znojmě, vytváří předpoklady i pro koncentraci a specializaci výroby. V oblasti rostlinné výroby se státní statek ve Znojmě soustřeďuje na pěstování obilovin, zeleniny, cukrovky, pícnin a vína. Obiloviny, převážně pšenice, ječmen a kukuřice na zrno, zaujímají pochopitelně největší plochu, téměř 13 000 hektarů. Řekne-li se Znojmo, každý si asi vybaví proslavené znojemské okurky. Zdaleka však nejde jen o ně. Vhodná teplota, půdní podmínky a dostatek vody ze závlah, to jsou ideální podmínky pro tak důležitou specializaci, jakou je velkoplošné pěstování zeleniny. O potřebnosti zeleniny na našem trhu v dostatečném množství i kvalitě není třeba mluvit. Státní statek zde plní nezastupitelnou společenskou úlohu. Pěstuje zeleninu na ploše více než 800 hektarů a rané brambory na 200 hektarech, to je celková obdělávaná plocha menšího družstva. Současný stav však není konečný. Plochy zeleniny se dále rozšiřují, i když s velikostí ploch souvisí i velké množství zatím nenahraditelné ruční práce. Velkoplošné pěstování zeleniny ve státním statku ve Znojmě je ovšem podporováno i rozvojem spolupráce se zpracovatelským průmyslem, konkrétně s Frutou Znojmo. Koordinace výroby a zpracování představuje zajímavou perspektivu do budoucnosti. Thank you.
Tradičně vysokou úroveň v pěstování zeleniny asi nejlépe dokumentují každoroční expozice znojemského statku na celostátní výstavách Zeměživitelka. Na níž hospodaří státní statek ve Znojmě, leží v kukuřičně řepařské oblasti. Odtud pramení také specializace na cukrovou řepu. ...2500 hektarů cukrovky, to představuje velké bohatství, ale také velké množství práce. A opět se ukazují možnosti velkorysého, ekonomicky silného závodu, který na velkých plochách nasazuje nejmodernější techniku a nahrazuje tak vyčerpávající lidskou práci. Jižní Morava je i zemí vína a státní statek ve Znojmě ctí tuto tradiční specializaci. Jeho vinice se rozprostírají na ploše zhruba 800 hektarů a v perspektivě do roku 1990 tato plocha vzroste na 1200 hektarů. Znojemský statek je však jedním z několika málo zemědělských podniků v republice, které mají vlastní moderní rysovny a stáčecí linku. Opět nejlépe svědčí ocenění, kterých se vínům ze státního statku ve Znojmě dostává na domácích i zahraničních výstavách a soutěžích. Koncentrace a specializace se přirozeně nesoustředí jen na rostlinnou výrobu. V oblasti živočišné výroby se státní statek ve Znojmě zabývá chovem skotu, výrobou mléka, vepřového masa a vajec. V oblasti pěstování hovězího dobytka výhodně kooperuje státní statek ve Znojmě se státním statkem Šumava. Roční obrat činí 750 kusů březích jalovic a 1000 kusů jatečného skotu pro statek Znojmo. Výrobu mléka nejlépe charakterizují tato čísla. Téměř 8 000 dojnic, více než 25 milionů litrů mléka ročně. Také výrobu vepřového masa nejlépe dokumentuje plnění státního nákupu. 5000 tun ročně. Výrobu
uplatňují nejmodernější metody, například klecový odchov sela. Statek má vlastní odchov kuřat. Ročně vyprodukuje zhruba 1000 tun drůbežího masa a 13 milionů vajec. Pro rozvoj myslivosti provádí státní statek ve Znojmě i líhnutí a odchov zhruba 100 000 bažantích kuřat ročně. Ke zvláštnostem státního statku ve Znojmě patří chov sportovních koní. Začalo se s ním na konci 60. let a dnes má statek 110 sportovních koní. Mezi nimi i takové, kteří nás úspěšně reprezentují v řadě domácích i zahraničních dostihů. Doposud jsme hovořili o půdě, o práci na ní, o výsledcích a perspektivách. Hovořili jsme o ekonomické síle socialistického zemědělského závodu a tu tvoří také a především lidé. Téměř 4000 konkrétních lidí. Tváře těch dříve narozených naznačují, jak těžký byl život na této tak často vyprahlé půdě. Životodárné slunce dovedlo tvrdě poznamenat osud člověka, bojujícího na svém kousku země o obživu. A jsou to opět tváře lidí, na kterých se snad nejvýrazněji obráží ta veliká změna, k níž v tomto kraji hrozícího sucha došlo. Moderní zemědělský závod se na této změně přirozeně podílí. Nejde jen o sociální a ekonomické jistoty, které svým lidem přináší. Silný ekonomický celek, jakým je státní statek, má vliv na celkový styl života. Ale buďme konkrétní a v několika letních pohledech se podívejme, co státní statek ve Znojmě svým téměř 4000 zaměstnanců poskytuje. Sociální program v sobě například zahrnuje 6 mateřských školek a 3 jesle. To představuje významnou pomoc zaměstnaným ženám. Pro starší děti má statek vlastní pionýrský tábor. Dospělé jsou připravena 2 rekreační zařízení s celkovou kapacitou téměř 90 lůžek. Statek má i více než 650 vlastních bytů a 160 družstevních stabilizačních bytů. Potřebu další výstavby řadí na jedno z předních míst sociálního programu. Péče o pracující je vyjádřena i závodním stravováním v 17 závodních kuchyních a 8 výdejnách stravy. V zimě se vydává v průměru 1400, v létě až 4000 jídel denně. Osvědčuje se i polní výdejna stravy.
nezanedbává ani sportovní vyžití svých zaměstnanců. Je tu například jezdecký kroužek, ale i několik oddílů kopané, stolního tenisu či volejbalu. Dokladem perspektivní péče o mladé lidi je i výchova a příprava mládeže pro zemědělská povolání. Do statku přichází ročně 30 až 40 učňů v oborech strojník pro zemědělskou výrobu, opravář zemědělských strojů, chovatel hospodářských zvířat, zahradník, zedník a v některých dalších oborech. Nejde však jen o mládež vlastní. I tak mohutný podnik, jakým je státní statek ve Znojmě, se neobejde bez pomoci mladých brigádníků a znojemští se snaží mladým lidem zajistit co nejlepší pracovní i mimo pracovní podmínky. Při statku se úspěšně rozvíjí i zlepšovatelské a novátorské hnutí, jak dokazuje stroj na sklizení kukuřičné slámy. Statek leží v těsné blízkosti hranice, proto nepřekvapuje úzká spolupráce s příslušníky pohraničního útvaru, jak při zabezpečování výroby, tak při ostraze státní hranice. Mohli bychom dále sbírat střípky faktů a dojmů, ale zastavme se ještě v této obci, která leží uprostřed statkového území a na jejímž vybudování se statek podílel. Jmenuje se Velký Karlov a je to první socialistická vesnice v naší republice. Sepětí socialistického zemědělského závodu s první socialistickou vesnicí snad nejlépe charakterizuje současnost i budoucnost tohoto kraje vody a slunce.